Dobrý večer. Dobrý večer. Mé jméno je Pity. Dělám profesionálně travesty show. A mojí nejoblíbenější zpěvačkou je... Počkej, budem hádať. Hen tie šaty som videl. No, to nejsou ty šaty, to je pravda, co jsem měla na finále, hentie, ale jsou jim teda hodně podobný. Trošku. Teď si právě přerušil a teď neřekla, koho má ráda. A koho máte radí? Lucí Bílou. Že jo? A co jste nám přišla zaspívat? Mojí nejoblíbenější písničku a to je Requiem. To je hodně vysoko. To zpívá někdo jiný. Jenom by mě zajímalo, budete taky dělat tohle? Já s tím mám strašný starosti. Já když jsem začínala, tak jsem to jako měla takhle. Pak mi někdo poradil, že to mám zkusit na druhou stranu, že se mi to ztratí a ono se mi to slilo. A vždycky, když potom někdo jako zpívá jako já, tak většinou takhle to dělá, tak se těším teda. Děkuju moc. Ja len udivuje, že v každom bloku sa snažíš byť na pódium. Pomáhaš kúzelníkom, kapelám a potom si ešte tu na toto. Teď som tam nebyla. Aha. Za A teda. Takhle nedelám s mikrofonem. Za další. Takhle neukazujú prstem. A víte hlavne, proč mám takhle ty nohy? To jenom ve vysokých tónech. Si tak ano, nemám to tak pořád, ale pomáhá mi to se zapřít, abych mohla zařvat. Tady je to taková divná podlaha na to. Ne, vymlouvejte se na podlahu. Ono to nebylo zlé, čisto akusticky. No, já jsem poslouchal talent úplně někoho jiného. Já jsem ale viděla spoustu kolegů, teda vašich, který opravdu ty zpěvačky mají zmáklý. A já si myslím, že vy mě asi nemáte moc rád. Že kdybyste mě měla rád, tak byste mě měla trošku víc přečtenou. Nikdy nedělám takhle. Nikdy. Proč bych to dělala? A nedělám ani tohle mikrofonem. To dělá Whitney Houston, jsem viděla u ní dvakrát asi. Ne, ne, ne. Možná třeba, kdybyste mě víc studoval. A nebo se na mě vykašlete a zkuste někoho jiného. Viď? Mám povrat Vondráčkovu? To ne. Řekni si, co chceš. Ale děkuju moc. Zabavili jste nás v tuto chvíli, ale ďalej vás zabávat asi nebudete, lebo já hovorím nie. Já říkám také ne. Mějte se ale hezky, děkujeme. Naschánu.